Takže čau, moje jméno je Roland Ekele, jsem začínající drifter, od svých 15 vlastně nějakým způsobem stavím auto. Co je důležité, vlastně našetřil jsem se na ně sám, samozřejmě díky mojí rodině, tak vlastně to auto se vůbec dostalo k nám domů, ale co se týče peněz, vlastně tak to z 95% financuju sám, proto si myslím, že i kluci, co už chodí vyloženě do práce a nestudují, tak jejich auta vypadají trochu jinak. I takhle bych chtěl poděkovat vlastně mému strejdovi, který mi s tím nějakým způsobem pomáhá, i když vlastně ani jeden z nás není zkušený drifter, a mojí mamce, že má nervy na to, že to auto vůbec doma je. A přítelkyni chci hlavně poděkovat za vlastně výrobu triček, propagaci a tady ty věci. Co je důležité, tak vlastně rozjíždíme i vlastní značku, kde máme navrhnuté vlastně vlastní trička, kde jsem buď já, moje auto, nebo nějaká moje myšlenka. Takže pokud chcete, tak se podívejte na Duo for All. Vlastně tam máme vlastně naši nabídku, ze které můžete vybírat, máme jakékoliv velikosti, odesíláme po celé České republice přes zásilkovnu, takže tam se zajděte podívat. Ve videu vlastně se budeme věnovat tomu, že mě to strašně bavilo, bylo tam spoustu problémů, nešlo to povolit, přece jenom dělal jsem to asi poprvé v životě, na mém autě poprvé, ještě se mi nestalo, že by mi praskla vlastně ta vodící řemenice. To jsem v životě ani podle mě neviděl, že by se stalo, takže ještě vlastně dumáme nad tím, proč se to vlastně stalo. Pomáhal mi přitom kamarád, tímto zdravím Matesa. She made me feel sane. Reese's with the glaze, she like lemonade. I just wanna taste, she might run away. Takže se mění pumpa, tady ta klapa, tady ty napínáky, všechno se bude měnit. To je vodíčka, to je vodíčka. Je tak. Co na podložky dozadu? A jo, piče. A nejsou špatné. Nevypadá to dobře. Top značka. Top značka. Sponzor, prosím. Sponzor, prosím. Zase špatný oddech. Stavají v lepších rodinách. Teď mi napsal Milwaukee, že mi bude dělat sponzora, tak volám Tomášovi. Tomáš Horníček, nejlepší lakírník. Všichni mu píšte, mám malou práce. Už je asi hin, no. Zkusíme to možná promazat, uvidíme, co to udělá. Ale to vypadá, nevím, jestli to bude vidět, jestli to je i popraskané tady. No, takže to je úplně... No. I see the beauty in your beast, run streaks down the street in my sheets where we meet till I hit rock bottom. Yeah, I keep falling. Yeah.